Zdravím vás, dámy a pánové, vítám vás u historicky prvního představení hry s názvem Vector. Hru můžete zakoupit na Steamu za 5,99 euro a vyšla 4.12.2013, což je asi před 8 dny, pokud ještě umím počítat. No, co bych vám o této hře tak mohl říct? Je to parkourová hra ve stylu akční arkády, autoři si zakládají na jednoduchosti a podle autorů hra nabízí vzrušující zážitek i těm nejnáročnějším počítačovým hráčům. Do budoucna slibují různá DLC, neboli jako přídavky do hry, a level creator, kde si budete moct vytvořit vlastní mapu. No, vidíte, můžete si zde nastavit i různá věci, a bohužel musím natáčet na toto hloupé rozlišení, protože pak tam mám pruhy, ale můžete si pohrát se zvukama, s muzikou. No a já bych se asi pustil rovnou do hraní, takže já jsem to akorát tak zkoušel 2-3 levely a my se rovnou do toho pustíme. Takže, play. My jsme ta první černá osoba a utíkáme před tím, jak to nazveme, zločincem, protože když nás předběhne, tak na nás i hned vytáhne pistoli nebo nás takovým, já nevím, jak se tomu řekne, takovým laserem omámí a my jsme skončili v tu chvíli. Takže se musíme snažit utíct. Já konec konců můžu ukázat, jaký to je, když nás dohoní. Rád, že já teda nevím. Tady, vidíte? No, takhle to asi tak dopadá. No a teď už to zkusíme proběhnout dál. Tak, padáme a jdeme na to. Mně se opravdu tato hra líbí, je taková jednoduchá, nenáročná. Já jsem si ji stahoval přes Steam a má nějakých 70 MB, což je na dnešní poměry opravdu hodně málo. Máte tam na výběr z více jazyků. Já tam mám nastavenou angličtinu, páč tam, ta je mi asi nejblíž. Tak, utíkej, tady to musíme podlíst. Všechny tyto triky se dělají pomocí šipek. Když hrajete poprvé tuto hru, tak vám to tam ukazuje, co máte jak zmáčknout, jelikož já už jsem to zkoušel, tak mě už to tam nic neukazuje. Za vydělané peníze a body si můžete kupovat další triky, různý komba a takovýhle. K tomu se možná ještě dostaneme, pokud budeme trošku šikovní. Tak, skákej, skákej, chlape. Tak, tady přijde velký jump, hop, ale my jsme to zvládli, jsme profi parkouristi. Takže pokud jste kdykoliv snili o tom, že chcete být profi parkourista, ale něco vám to nedovolilo, tak tady si to můžete alespoň vyzkoušet, jaký to je. Samozřejmě reál to nenahradí, ale tak vyzkoušet si to můžete. Tady se nám povedla kvádle pěkná otočka, tu jsem si koupil už za vydělaný body. Tak, hezky to tady proskáčeme a blížíme se do finále prvního kola. Snad se mu nepodaří nás chytit. Nesmíme udělat žádnou chybičku. Tak, první kolo jsme proběhli. Podíváme se, jaké máme ocenění. 2 hvězdičky ze 3, což není špatný. Tak, my můžeme pokračovat a podíváme se do dalšího levelu. Vidíte, tady si můžete koupit, já už jsem si koupil tady ten backflip, ještě si můžete vybrat ze dvou, tak já třeba zkusím tenhle ten, uvidíme. A zkusíme ho, jestli tam bude. A jdeme na to. Ve třetím kole, když jsem ho předtím zkoušel, dneska se tam určitě dostaneme ještě, jsem se trošku zapotil, udělal jsem to asi na 38. pokus. Bylo to lehce těžší. Tak, skákej. Tady se mi nepodařilo ten pokus, teda ten skok. To byl pokus marnej. Tak, šup. Tady se mi to povedlo, dobře. To je takhle přes ručku. Tak. Utíkej, utíkej. Tady bohužel mám ještě zamknutý trik. Třeba si ho
koupíme, uvidíme, jak na to půjde. Tak, a dodělali jsme druhé kolo. Podíváme se ještě do třetího. Kolik dostáváme? Jednu hvězdičku ze tří. No tak to už je lehce slabší, ale tak na moje poměry to stačí. My si můžeme koupit, můžeme si koupit nějaký. Tak si ho koupíme, uvidíme, co nám to přidá, jestli budeme lepší v našem lama stylu. Je to taková oddychovka, sice teda musíte utíkat před tam tím, aby vás nedohonil, ale mně se tahle hra opravdu líbí. Graficky teda na dnešní hry je zajímavá, ale tak na to se dá zvyknout. Tak, tady zrychlovák a ten se mi teď nepoved a teď mě dohoní a je po mně. Aha, pozor. Jak uděláte jednu chybičku, tak musíte hrát od znova. Tak, použijeme, ne, sakra, to se mně nepovedlo. Nějaký záběrek mi celkem vadí u této hry, že je to zpomalený. To nevím proč. Asi by to udělalo na hráče větší dojem. Na mě to teda větší dojem neudělá, mě to spíš tve. Tak, utíkej a teď se nám to musí povíct. Pojď a rozeběhni se a utíkej. Tak, povede se to? Super, povedlo. Přeskočíme. Tak. Dokonce i ptáci tady jsou, jsem si ani nevšiml. Ale nezdržuj se honem, utíkej nahoru. A tady je nějaký novej skok. Ne, to je tam ten, jak se děláte kotoule vzduchu, tyjo. To bych taky chtěl umět, no. Sebereme krychličku. Tak. Se tady válíš, jeď. A za náma už je tam ten kolega. Možná, že by bylo dobrý, kdyby tato hra byla i multiplayer, že byste mohli hrát s kamarádem nebo tak a změřit si svoje síly, což momentálně bohužel není. Ale i tak se mě hra líbí a já rozhodl jsem se, že na konci každého dílu vždycky udělím body té hře, kolik uděluju já. Maximální počet bodů je 10, to má opravdu ta nejlepší hra a minimální počet je 1. Této hře uděluji celkem 6 bodů z 10. No, já doufám, že se vám video líbilo. Můžete zanechat komentář, like, popřípadě odběr a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase. Ahoj!